Karel II. V době, kdy vládnul, tak nechal vyplatit 2 plný měsíce stříbra sedlákovi za to, že zabil draka. A posílal mu osobní dopis s tím, že jako ho odměňuje a že mu přijde neskutečně zvláštní, že jako byl schopný zabít draka, nebo jako teda ho ubavit, že draci jsou v té době jako hrozně vzácný. Tak to mi přišlo zvláštní, jakože skutečně tady ten dopis je známý, je tam i vyplacená ta suma, s tím, že teda někde v dnešní době na hranici z Polska jeden sedlák zabil draka, který údajně vyhrabával mrtvý z hrobu. Takže podle toho objevil, že z nějakých hrobů vyhrabával mrtvoly a otáhnul je pryč, potom na ní hodoval. Mělo se jednat právě o nějakého velkého plaza. No, tak jsou Polské něco takových stran, jako například třeba Kvalenocký a nebo Bazlejšek z Krakova, o tom jen taky. Tam je Smok Bavalský v Krakově. Ale Bazlejšek tam je taky. Tam je z krakovských sklepů, s tím, že byly pohlcený 2 děti. Ale kousek od Krakova je místo, kde jsou dračí stopy, méně legendární. A tam dneska je zřízený takový památník, taková voda a je tam paleontologické naleziště a jsou to otisky právě dinosaurích stop. A právě proto tenkrát se říkalo, že tam právě za hovna chodí drak. Takže v Polsku hovna naše jediný stop pro kletení, co nebo že v Jindřichu vede, že bylo založený na i tak, že tam zabrali drak. Dopisuju s anglickým zoologem a kryptozoologem Karlem Šukrem a ten je vážený a on se pustil jednou docela odvážně a byl to i přítel Matkerleho a on psal v jedné své knížce o drakovi v Čechách, kterýho údajně jsme zabili a vyvěsili na radnici a že údajně tam do dneška pořád jako visí. Tak jsem mu psal, jestli si je vědomý toho, že ten drak tam visí a že to je teda krokodýl, protože v té svých knížce se jako ani jednou nezmínil. Akorát psal, že není si jistý, co je na tom pravdy. Na tom měl by jako ten brněnský drak, takzvaný brněnský krokodýl, který tam myslím. Tak pokud to máte žádný. Co by to mělo být? Prostě údajně české jednorožec, ale to nás spíš jako lepší. A přišel nám hrozně podobný vlastně Andrew Slavkovi, který žil v, myslím, že Eustrému Wolves. Jestli možný, že to době... No, on je zvláštní, on to teda byl kopytník, ale měl drápy, že jo? Protože to byly jakoby... Snad masožraví kopytníci ještě v době, než kopytníci měli kopyta. No, no, jediný problém je... Andrew Sarko snad nebyl kopytník. Ne? Ne. To bylo něco více příbuzného Hienodidu, ale byla to samostatná větev, ale kopytník byli samozřejmě, byli existovali draví kopytníci, to ano, ale ten Andrew Sarko nebyl. Já jsem byl přesvědčen, že... To bylo jako šelma, normální šelma. Aha. No. Ale pokud je o to jednorožce, tak možná, že teda jako... Původ tyhle ty legendy, pokud si odmyslíme normálního, teda nosorožce indického, který taky v tom jako mohl sehrát roli, tak mohl být obrovský nosorožec Elasmotherium sibiriku, který žil vlastně tady v těch stepích od Mongolska až směrem v Evropě a fakt je ten, že byly nalezeny i fosílie tohleto tvora. V Evropě to bylo 5 metrů dlouhý a mělo to teda vlastně na čele, čili nikoliv na čelníku, a na čele obrovský rok, minimálně 2 metry dlouhý a poměrně dost jako štíhlý nohy, čili tak trochu se to mohlo ve fantazii teda to pozorovat a proměnit jako koně s obrovským rohem a
je to, a žil to ještě relativně teda hodně nedávno, určitě ještě před 12 tisíci lety, čili lidi se s tím setkali. A pak je ten, že někdy takový ty zprávy o těch tvorech, které vstoupí, řekněme, do těch bájí, přežívají strašně dlouho po tom, co třeba ten životík dávno vyhnul. To na mnoha místech vlastně se tohle to dá ověřit. Některý, možný, že ten některý historici se shodují na tom, že zrovna to Alasmaterium mohlo přežít i do historické doby, protože třeba Ibn Fadlán na své cestě do Ruska popisuje zvíře, které mu tam popsali, a to se shoduje právě s tím Alasmateriem. A dokonce mu ukazovali i roh tady z toho zvířete a říkali, že je to zvíře, který má tělo bejka, krk koně, dlouhý ústí nohy a hlavu spíš jako velbloud a obří roh, že spásá listy ze stromů a neživí se na trávě a že zabíjí jezdce tím, že sráží s koní. Že kůň jako takový mu nevadí, ale že prostě vyloženě fakt sráží ty jezdce z těch koní. A to se taky shoduje s tím jakutským zvířetem legendárním, s tím Irdikem z té hory. Nevybavuješ si? Ne. To je jedna z té legendy, jako má to být král všech zvířat, který žije nahoře, a ten se taky právě shoduje tady s tím. A některý jiný, ten Ibn Fadlan, to je kolem roku asi 1000. A někdy, když si přečtete nějaký, někdy je paleontologický knížky ohledně toho Alasmateria, tak skutečně někdy se domnívají, že je tu možnost, že takový zvíře přežilo do historické doby. No, do dnešní doby to už otázka jiná. Ještě teda vojáci z vietnamské války popisují setkání s jakýmsi nosorožcem, snad jednorohým a údajně osrstěným, který by teda mohl být v méně pravděpodobnější variantě příbuzný nebo menší varianta toho Alasmateria, ale nebo se spíš věci přikláňují k tomu, že to třeba byli poslední jedinci nějakého nosorožce, který je příbuzný dnešnímu sumaterskému nebo jápskému nosorožci. Takže tam... A jinak tady ten živočich, teda jako v té oblasti by konkrétně měl být ještě jednou? Z Číny. Z Číny. A nějaká... Z Číny jsou vlastně několik soch a krezeb. Několik soch a krezeb. Takže mě to připomíná z Číny zase jednoho živočicha, o kterém se taky říká, že je jednonožec, a ten se spíš jako ten připomíná, taky se říká, že má kopita, ale připomíná dinosaura, který byl objevený v Číně, a to byl právě ten s tím jedním rohem. Tak skupinu řekni. Byl to Centelsaurus, nebo? Já si myslím, že jo, no. Tak to byl třeba Centelsaurus, měl ten jeden rok, že jo? Nebo Saurolophus, ten měl dozadu, a Centelsaurus měl dozadu. Saurolophus, ne. Tak Centelsaurus je teda ta méně pravděpodobnější teda možnost, že by přežili někde v oblasti Číny. Ono méně pravděpodobnější, jako Latimer je taky méně pravděpodobnější. No, tak dobře, je schovaná v hodě, že jo? Přerostla o metr od fosilních záznamů, no. Tohle někdy stačí, když najdou třeba fosilizovanou lebku a to Centaosaura třeba samozřejmě s tím mnohem nahoru a s tou už odvinou, že teda našli pozůstatek nějakého zvířete, který, a to další už se k tomu domyslí a udělali z toho zvíře, který je recentní, který je ještě dneska. No, já si pamatuju, že Matkedle, když jel lovit poprvé Ogoje Pakoje, tak v té jedné v těch starých čínských knihách medicíny, tak tam byly namalované krásně dračí kosti a shoduje se to s dinosauříma nálezama, takže tenkrát právě starověký Číňani objevovali kosti dinosaurů a měli je za kosti draků. Otázkou je, dokolik jsou legendy o živých dracích v Číně pravdivý, nebo jestli jsou jenom založený na těch posledních pozůstacích. Nicméně, moc krát děkuju za dotaz. Když tak se nad tím pozastavím a zkusím třeba zase do příště něco zjistit. To vždycky něco novýho je přínos. Hlavně s lidma, když člověk povídá, tak je to vždycky přínos. Že já věřím tomu, že člověk může být sebe chytřejší, ale když můžete s někým debatovat, tak stačí maličkost a napadne vás tisíc jiných věcí a můžete daleko rychleji dojít k nějakému závěru, který vám samotným trvalo třeba hrozně dlouho. Až vás nakonec napadne i ten živej kongamat.
No, takže pokud nejsou žádný další dotazy. Byl bych možná návrh, že jsem dělal nějakou společnou fotku. Jo, to s tím počítám, se nasadím širokáč. Dobrý dotaz.